Nosové špunti, prdci, robátka. Vítáme vás my a naše pohádka o světě, kde obří kytky kvetou a dvou dospělých, co se furt pletou. A jak jsou ti lidé celý spletení, pošleme je nakouknout pod lupení, co se jim tam asi všechno stane. Uvidíte, hned už začínáme. Tu hruši na školním dvoře dneska pokácím. A jahody a kytky taky vytrháme.